Kde máš kámoše? Včera odpoledne umřel. Nakrátce. No hele, ber to tak, že teď budeš mít víc místa na válení, no. No. Půjdeme zítra na ten mejdán? Co? Roztočíme to tam jako ze starých časů, víš? Ježiši Kriste! No. Co je? Nebudeš lítat tady po bytě nahá v 80 letech. No dovol. Pane profesore. Květinko. Počítám s tou zkouškou zítra na večer. Aha, pojď. 7? Tady jsem se poprvé líbala se spolužákem Rainerem. Budeš si chtěl jít na setkání po letech? A ty to máš organizovat. Přesně tak. Po kolika letech? Po 60 letech. Myslíte si, že to přežijem? No, budem doufat. Mám jít s tebou, dědo. To blbneš. Vždyť vidíš, že jsme sehraný na jedu. Jedem, rychle. To bude s tím překvapením, kdo k nám letos přijede. Letos to bude špica. Jo, to bych viděl na Obamu. Zastavte, tam je už nepomalu infarkt. Bilda Werner umřela. Tak nám odchází jeden za druhým, už prostě nemůžeme čekat.